Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, ve kterém budu hrát jako sir. Jo, o ničem jiném to nebude. Pokud si čekal, že například budu házet sir z okna, tak ne, budeme hrát prostě jako sir a o ničem jistě to nebude. Takže určitě vemte si křupky, jdeme na to. Jo, budeme se snažit mít pokaždé žlutou nebo oranžovou barvu, ať jako sir trošku vypadáme, že jo, tady karotko. A začínáme jako crewmate. OK, to bude hodně záživné, určitě lidi právě proto opouštějí hru, protože nechtějí hrát se sírem. Kdo by chtěl sakra hrát se sírem? Játrový knedlíček. Možná tak já. Výborně, kartička udělána, někdo zhasl světla. Tak to rychle opravím. Tak, hotovo, nikdo tady není, perfektní. Aha, jo. Takže sír umřel. To se není možný! Nevadí, jedeme další hru. Oh, la. Sir je impostor, no tak co budeme dělat? Uděláme to, že půjdeme fejkovat tásky do navigačky, jo? Hlavně nenápadně, že jo. Tady Connie rozhodně neumře. Jdeme někde pryč. Počkejte. Krása. Easy. Jo, hrajeme pouze ve šestí, protože to lidi nějak opustili. Tady impostor jednička, to mi vypadá celkem podezřelé. No, co ty děláš? No, vypadne to z toho něco nebo ne? O, tak on je čistý, takže impostor není impostor. A to se vyplatí. Perfektní, jdeme dál. Na navigačce máme tásky, OK, tak se tam půjdeme kouknout. Někdo sleduje kamery, to je dobře. Tak, výborně, ještě jeden tady máme. Hopla. A jdeme opravit autučko, rychle dělejte. Jinak přijdeme o veškerý kyslík. 10147. Doufám, že tam někdo je, jinak já tam asi nestihnu doběhnout. Kde? OK, impostor to lívnul. Fejkujeme kartu, proč tady nikdo není jako? Tak, dáme třeba reaktor, proč ne? Tak, krásný kill. Zatím jako víceméně v pohodě. Aha, oni to všichni lívli. To není normální. Lidi, prosím, nelívujte to, já si chci pořádně zahrát. Sir se chce osmažit v této hře. Jo, jsme crewmate. A jako správný crewmate musíme pěkně usmažit sir, že jo? Ty vole, co to meleš, ty vole? Hej, tady impostor, ten se mi moc nelíbí. Když se někdo jmenuje impostor, tak je to celkem vždycky takové divné. Co dále můžeme udělat, jako nevím, můžeme sledovat kamery třeba, to není špatný nápad. Jo, jenomže někdo umře. Where? Jo, takže my se to nedozvíme. Electrical, no tak já skipuju. Bye, have a great time. Máme úplně divné pro spoluhráče. Já říkám, že máme divné spoluhráče, já jdu od nich pryč. Naschledanou. Jdeme do elektrikálu, do té nejvíce bezpečné místnosti pod sluncem. Tak určitě. Ne, kámo, zhaslí světla. Já chci žít. I sir má právo na život. Nechci být usmažen, kámo. Nechte mě být. Ale jako zatím v pohodě, jsme tady čtyři nebo tři už. No to úplně v pohodě není, jako... A já nevím absolutně, kdo by to mohl být. Nemám ani tip. Jsem úplně zmaten. Hele, to je celkem taková záhadná hra, jako absolutně nemám... ...ponětí, co se tady děje třeba. 1 minute 37 seconds later. To vůbec nevypadá dobře. To nevypadá dobře. Kolik zbývá do reaktoru? 10. OK, světle zelený je voleme čistý.
Kde je Žervený? Jo, on už umřel. Tak jdeme na to jako impostor! Tady vidím velký špatný. No lepší už to být fakt nemohlo. Tak uděláme to takto. Budeme se snažit čím jak nejvíce zabíjet lidi. Jo. Já jsem takový vraždivý syn. Já mám sken. No a co? Koho to zajímá? Please go with me. Bye, have a great time. Come on, kdo to zapl? Kdo to zapnul? No já rozhodně ne. Tak určitě. Ok, to jako tam nikdo nejde opravit, nebo co? Tak, celkem pohodička, ne? Jak to vypadá? Dáme poslední kill, dámy a panové? Jo, dáme. Ej, GG! Takže dámy a pánové, to by bylo od dnešního velmi zvláštního videa vše. Pokud se vám líbilo, určitě můžete zanechat like a sdílet a budu se s vámi loučit, mějte se krásně, skládejte si pucle a čauko!